Plánujete novou kuchyň? Nejste si jistí, jestli vám bude vyhovovat? Přijďte se poradit do našeho konzultačního střediska. Projdeme spolu plánky a probereme možnosti uspořádání. Pak kuchyň postavíme, a to v životní velikosti. Poradíme s výběrem kování a vnitřním uspořádáním. Skříňky jsou funkční a naplněné věcmi, takže si kuchyň můžete vyzkoušet. Vše si pak můžete vyfotit a fotky použít při zadávání do výroby. Zaregistrujte si termín na www.kuchyněnaskoušku.cz.